Začal jsem se věnovat studiu čínské, indické a ajurvédské medicíny, principům feng shui indické vástu. Potkal jsem po této cestě mnoho gurů, léčitelů, kteří mi ukázali cestu a správně mě nasměrovali. Díky těmto znalostem jsem téměř všechny své problémy, potíže vyřešil. それと別として私は個人的にさまざまなそのヒーリングテクニック、ヒーリングシステム、ヨーロッパのさまざまな伝統的なシステム、あとは漢方、あとインドのアユルベーダ勉強してで結局そんないろいろな情報をいろいろな知識を得ながらやっぱり実践にも移りました。Začal jsem diagnostikovat zdravotní potíže u rodiny, kamarádů, u přátel a jejich oslabené orgány jsem se začal snažit dobíjet energií. でその自分の努力で結局最初ひどい健康状態だったのにどんどん良くなってきてある問題はもう完全に解決できてある健康問題をもうほとんど癒すことできました。